Ahoj, tady Meta Pavel. Vítejte u dalšího týdne v Metaverzu. Pojďme se ohlédnout za tím, co se stalo v NFT Metaverzu za posledních sedm dnů, protože NFT Mánie pokračuje, padlo několik rekordů a dneska si mimo jiné řekneme, jak v téhle NFT Mánii nepřijít o peníze. Pojďme na to. Pro mě osobně se minulý týden nesl ve znamení příprav knihy Metaverse. Přichází první česky psané knihy o Metaverse. Pokud vás tahle ta knižka zajímá, pokud chcete dostat celkový nadhled o tom, co to je Metaverse, o tom, co jsou NFT, o tom, jakou mají spojitost právě třeba s budoucností virtuální a rozšířené reality, tak určitě jděte na metaverse.přichází.cz a tady mi nechte své jméno a e-mail. Já vám budu posílat za prvý vždycky tenhle ten týden v metaverzu, jednou za týden a hlavně vám dám o knize vědět dřív než ostatní Tak a teď už se pojďme pustit, teď už se pojďme pustit na schrnutí, schrnutí minulého týdne. Takže co se dělo? Co se dělo v kryptoměnách, protože od toho se částečně odvízí, odvíjí i děň v metaverzu to znamená Bitcoin a Ethereum, nám tak přešlapovali na místě, s malinkatým růstem vyrostly za ten týden o 5, respektive o 6%, což bylo ideální právě pro NFT. Když se koukneme na NFT, když se koukneme na NFT, tak jasně leden je s přehledem a nejúspěšnější NFT měsíc v historii. A pojďme se kouknout na tady ty jednotlivé dny, to znamená posledních sedm dnů tohle je neděle, tohle jsou předchozí dny. Minulý týden, a jak jsme se o tom bavili v minulém přehledu poslední neděli. Uh, kryptoměny padaly a nastal trošku šok i v NFTčkách. Vidíte, že tyhle ty tři dny na začátku týdne byly velký snížení toho původního bulranu. Ale co se stalo potom? Uh, Bitcoin a Ethereum se ustálili, začaly jít do strany, respektive lehce narůstat, jak jsme se ukázali. A to vedlo uh, k obrovským objemům zobchodovaných NFT. Tyhle ty dva dny Byly nejúspěšnější, nebo jedny z nejúspěšnějších. Já už tu nevidím srpen, ale myslím si, že byly nejúspěšnější dva dny v NFT historii. Možná je v srpnu nějaký jeden, dva dny předstihly, to si nejsem úplně jistý. Nicméně jedny z nejúspěšnějších v historii. Když se kouknete, tak tady 26.1. se zobchodovalo 214 milionů dolarů v NFTčkách a 27.1. to bylo dokonce 220 milionů dolarů. Když to porovnáte například s červencem, s červencem 2021, který svého času byl taky nejúspěšnější NFT měsíc, tak v červenci 2021 bylo zobchod, zobchodováno jenom 328 milionů dolarů za celý měsíc. To znamená, tyhle ty dva dny překonaly červen a červenec dohromady, nebo se vyrovnali zhruba červnu a červenci 2021 dohromady. Je to crazy, NFT bullrun zatím stále pokračuje, ani propad kryptoměn z minulého týdne nezastavil a co dělá počet uživatelů? Počet uživatelů pořád narůstá. Aktuálně jsme na milionu 100 30 tisících uh, aktivních uh, uh, uživatelů OpenSea, tak a aktivních za posledních měsíc z nich bylo 527 tisíc, takže stále jenom několik set tisíc lidí aktivně obchoduje s NFTčky, přesto jsme schopni dělat tyhle ty obraty. Co se stane, až opravdu budou NFT adoptovan širokou veřejností a to se blíží, jak jsme si říkali minulý týden. Chystá se integrovat Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Takže myslím si, že to bude hodně velký. Kromě toho samozřejmě další celebrity i tenhle týden vstupovali do NFT světa. A Než se koukneme, jaký celebrity a co přesně se dělo, pojďme se ještě vrátit tady ke kryptoměnám, protože metaverse coiny jsou určitě taky důležitou, důležitou součástí. To znamená, co se dělo s metaverse coiny. Vidíte, že metaverse coiny poslední týden krásně rostly. Decentraland o 19%, Sandbox o 26% a další coiny taky krásně rostly. Doporučuji si to být vámi někdy projít, kliknout si tady na Metaverse Coiny, se, se si je takhle klidně podle uh, toho volume nebo podle toho, jak jsou veliký a projít si to, proklikat si to, kouknout se na jejich weby. Kouknout se na jejich weby, tady máte vždycky odkaz na jejich web, uh, něco si o nich přečíst, zjistit, co jsou zač a klidně do nějakých, který vám budou sympatický, uh, se nebát zainvestovat Byť tohle samozřejmě není investiční rada ani finanční doporučení, všechno jsou to jenom moje osobní zkušenosti a já nejsem někdo, komu, kdo by vám měl radit, do čeho investovat nebo ne. Tak, to znamená, Metaverse coiny nám krásně, krásně rostou, jsme stále v bulranu, co se dělo konkrétního na NFT trhu. To znamená, Azuki nám krásně dal rostlo, jsme na 8,27 éterů uh, za Azuki. Uh, mimochodem Azuki je něco, co jsme 15. ledna doporučovali uh, na našem uh, Discordu uh, Futureland DAO. A ti, co naskočili, uh, tak si viděl, vydělali, vydělali pěkný balík éterů. <laughs> To znamená, to je Azuki, který ale už roste od 15. ledna a tak si tam průběžně roste. Posledních pár dnů už pak přešlapovalo na místě. Když se koukneme tady, když se koukneme, jaký ten vývoj byl, tak posledních pár dnů už přešlapovalo na místě nebo úplně mírně kleslo, ale ta cena, na kterou vyrostla opravdu od 15. ledna na 8,2 éteru, to je naprosto fenomenální. je to azijský anime projekt a i další, i další události tohoto týdne, to znamená populární NFT, který skvěle rostly, se týkaly azijských anime projektů. Je to tak? skoro mám pocit, jako by Ázie objevila NFT, protože hnedka několik projektů vyrostlo skvělým způsobem. Jsou to Zipsys Supernormal a Life of Asuna. Všimněte si Zipsy Supernormal, aktuálně floor price 3,69 éteru, Life of Asuna 2,65 éteru. My jsme samozřejmě zase doporučovali uh, tyto dva projekty v momentě, kdy šly na trh. To znamená uh, spoustu členů našeho Futureland DAO, je to v uzavřené členské sekci, to znamená potřeba NFT od Futureland DAO, tak spoustu členů naskočilo a užívá si teďka ten růst, uh, který vypadá zhruba takhle. Uh, Zipsy Supernormal, Lives of Asuna, takže Zipsy Supernormal, uh, na Mint se prakticky nešlo dostat a šlo to koupit hnedka po, a hnedka po a mintování a šlo to koupit 27. ledna za nějakých 1,88 nebo ještě méně. Já tuším kupoval za 1,6. Takže tam dole někde ještě byl takový propadíček, kdy to šlo koupit ještě a ještě levněji. Potom jsme chvíli, tak skočili nahoru, šli po rovince a teďka jsme vylítli na krásných uh, někde v horní hranici 3,80 éterů. To znamená, že byste koupili za 1,80, byli byste 2 étery v zisku. Uh, Life of Asuna, druhý azijský anime projekt uh, z Jižní A uh, Vypadal podobně, šlo koupit, uh, když jste si vyčkali dobře, tak šlo koupit. Já jsem to kupoval za 1,3 tuším a zase pumpa, nárůst, minimálně éter v zisku byste byli, kdybyste koupili a teď byste prodali. No, každopádně není důležitý ani kolik byste byli nebo nebyli v zisku. To je všechno, co by kdyby, Každopádně, pokud máte chuť, přidejte se na náš Discord futureland DAO. stačí jít na futureland.io a je tam odkaz na Discord, nebo odkaz pod videem v popisku, vždycky dávám odkazy, takže tam najdete odkaz na náš Discord. A, a já chci říct něco víc o těch projektech. Čím jsou podobný? Čím jsou podobní? Jsou to opravdu anime projekty, cílen hodně na komunitu. Jsou to azijské projekty a opravdu tuším, že v Jižní Koreji, v Japonsku, možná i v Číně začínají být NFT hodně, hodně populární, protože i to se podle mě podílalo na růstu těchto azijských projektů, ať už to bylo Zipsy, nebo to bylo Life of Asuna, což je zase anime projekt. A nebo to bylo Killer Girlfriend, což opět je anime projekt, který taky roste skutečným způsobem a který jsme sice my jako oficiálně nedoporučovali na Futureland ale byla tam o něm diskuze a taky šlo krásně včas naskočit. Takže to máme azijskou vlnu. Po Azuki přišly minulý týden další tři azijské projekty který jsou nesmírně, nesmírně žhavý a je to událost tohohle týdne. Když se koukáte na tady ty týdny v metaverzu, tak si můžete všimnout, že každý týden má nějaký téma, nějaký ty, téma, co je v tu chvíli fakt žhavý, fakt populární, ta NFT komunita o to stojí a je dobrý a je důležitý naučit se tyhle ty témata včas rozeznávat, abyste se mohli a, na téhle vlně svést. Co tu máme dál? Dál chci mluvit o opačném typu projektů, o něčem, co jsem si uvědomil, že se tady děje. Azijský projekty skvěle rostly, stejně jako v předchozích, v předchozích týdnech rostly skvěle třeba ženský projekty s ženským týmem a tak dále. To znamená, to jsou věci, které fungují, které skvěle zafungovaly, pak jsou věci, které zafungovaly hůř. A jsou to takový ty no, 3D nablízkané projekty, které vypadají na první pohled fakt dobře a člověk by řekl, že tohle to bude super, že to je přece zajímavý, že to je propracované, mě to líbivý, vypadá to, že si uh, na tom opravdu dali práci. A to je celá řada uh, aktuálně příchozích těch, těchto 3D projektů, Jo, takový 3D avataři, různě tematicky zabarven, je toho plno. A přišli teďka v lednu 2022. Bohužel až na výjimky, jako bylo třeba Prime Ape Planet, který zafungovali, tak až na výjimky tyhle ty projekty prostě se jim příliš, příliš nezadařilo. A já jsem si říkal, kde se berou, protože oni měli vždycky Discordy, na kterých bylo třeba 250 tisíc lidí. Tady je na těch Metapirates, na kterých to ukazuju. Vidíte, že je Discord, který má 214 tisíc členů. Člověk by řekl, že o to má, bude skvělý zájem. Ale pak jsem, vši pak jsem, když jsem šel do hloubky NFT komunity, protože jsem v řadě komunit opravdu opravdu těch těch NFT uživatelů, který tam byli od začátku, ještě než tam byl každý, tak oni o těch projektech, o těch 3D projektech zas až tolik nevěděli. Já jsem si kladl otázku, čím to je. A pak jsem někde narazil na zajímavou diskuzi, že vlastně vzniká další NFT komunita. A taková NFT komunita začátečníků, který na tom chtějí primárně rychle zbohatnout. A že ta komunita vzniká na Instagramu, Instagramu, kolem Instagramových účtů. Tak jsem trochu pátral a opravdu jsou obrovský Instagramové účty, který mají třeba 1,7 milionu sledujících. A vlastně jsou to jenom takové účty, který mají za cíl prostě propagaci těchto projektů. A když si to projdete, když si to projdete, tak tam využívají samozřejmě placen promo, samý takovýhle 3D projekty. Zatímco, zatímco úspěšný projekt na, inst, na tom NFT Twitteru, v té skutečné NFT komunitě, uh, která, která to myslí vážně, která to rozvíjí, uh, mají spíš podobu prostě jak CryptoPunks. Jo? Prostě jsou tam, jsou tam projekty, které který jsou pixelatý, kostičkatý nebo technicky nějak zajímavý, tak na vlastně tam jde hodně o tu techniku jim a tak dále, protože jsou to ti, co tam byli od začátku, že jo? Stejně tak ty NFT influencery na Twitteru. No, tak na Instagramu vládnou tyhle ty účty, prostě jednoduchý, rychlej Instagram, tak jak ho známe. Jednoduchý zprávičky, aby to člověk ani nemusel číst, tak to má napsat na fotce v pár, v pár slovech a mezi tím proložen projektama, který jsou hlavně líbivý a vypadají, že si někdo dal fakt práce a oni si pravděpodobně dali fakt práci. Ale všimněte si, jeleni, opice, zrovna ty opice, ale Alpha Kongs jsou kopie, takže Alpha Kongs vypadají jak Prime Ape Planet, ale nejsou. Jo, takže kopie má to 25 000 lajků, 1313 komentářů, a nějaký kočky, co tu máme dalšího? Tady jsou ty Piráti, který tady mám i jako ukázku. O, tady nějaký Alfa Initium a tak dále. A to všechno doporučuje účet, který má 1,7 milionů sledujících. A těch účtů, když si prostě dáte v Instagramu NFT, tak je, tak je celá řada. A já neříkám, že všechny ty projekty nutně musí být blbý. Ale říkám zvednutej prst. Dejte si na ně trošičku pozor, protože většina z nich. Šla vlastně uh, do Kopru a mají něco společného. Kromě té grafické podoby mají společného to, že na Discordu že na Discordu využívají whitelistovou strategii. To znamená, chtějí po lidech, aby byli extrémně aktivní na Discordu, přiváděli další lidi přes svůj odkaz a tak velmi rychle naplnějí do těch 200-250 tisíc členů. Ale naplňují to členama, který jsou nekvalitní, který třeba nemají peníze. Nejsou, nejsou to influenci na NFT trhu, nejsou to důležitý hráči toho trhu, protože ty se nebudou honit za whitelistem tím, že budou sdílet někde nějaký odkaz. Jsou to lidi, kteří chtějí se dostat na whitelist, rychle zbohatnout. Tomu přizpůsobují ty projekty i strategii. To znamená, nasazují tu cenu vysoko. Třeba tady Metapirates. Nasazují cenu 0,24 éteru ,24 pro Whitelist, 0,28 éteru uh, pro uh, veřejnost. Potom pro takzvaný raflo mint, losování neboli raffle uh, Že si tam přidáte do losování a když vás vylosují, můžete mintovat. To tvrději, ale velká část těch 3D projektů uh, pak uh, umožní mintovat všem, i přesto, že tvrdili, že se to losuje. Uh, to znamená, to je další, další schodný rys, další schodný rys těchto těch NFT projektů. Vysoká cena, uh, tady ta whitelistová strategie, Discord prostě o stovkách tisíc členů. A samozřejmě nic z toho neznamená rovnou, že ten projekt je špatný, nebo že ten projekt nebude reálný. Uh, ale, ale když se to všechno schází dohromady, doporučuji si začít klát z otázky, kdo zatím stojí a jestli aspoň ten tým je skutečně kvalitní. Když se koukneme tady u toho projektu, tak zjistíme, že roadmapa, vypadá to skvěle, budou dělat nějakou hru, dává to, dává to, dává to smysl ta roadmapa, vypadá to hezky, piráti, to je populární, skoro jak piráti z Karibiku a tak dále. Tým když tady dojedeme k týmu, zjistíme, že je anonymní. což je u jakýhokoliv projektu veliká, uh, veliká výzva. Dejte si pozor v momentě, kdy je anonymní tým. Není se tu kam prokliknout, nevidíme ty lidi uh, a tak dále. Když se koukneme na ten Discord, tak tam mají tým o umělcovi. Uh, potkejte artist, umělce a zase, má tam jenom jméno, má tam nějaký příběh o sobě, ale není tam není tam vlastně celý jméno, příjmení, reálná zkušenost a tak dále a tak dále. Nemůžete si toho člověka dohledat, že reálně už něco vytvořil. A těchto těch 3D projektů na tom Instagramu je opravdu strašně, strašně moc. A jasně, logicky se člověk za, zamyslí, OK, když se kryptopankové nebo nějaký opice tady prodávají za desítky a stovky éterů, tak tohle je přece mnohem kvalitnější, mnohem lepší a s tím si dal někdo záležet, tak se to bude prodávat za strašně moc peněz. No a opak bývá pravdou. Opak bývá pravdou, Drahé je mint a spoustu jich pak jde dolu a jsme furt v bull marketu, takže oni se obchodujou a možná na řadě z nich jde udělat rychlý flip, to znamená, koupíte a velmi rychle prodáte za víc. To na řadě těch projektů asi půjde udělat. Ale až nám skončí bull market, až se dostaneme na obraty, jaký byly například tady v říjnu, nebo možná, že se v průběhu tohohle roku dostaneme nějaký měsíc i na, opr na obraty, jaký byly tady v červenci nebo v červnu, to znamená na opravdu malý obraty. A Co myslíte, že udělají? Všechny tyhle ty 3D projekty, které byly narychlo pro proto, aby vytvořili zisk, což je vidět i na té uh, hodně vysoké ceně na začátku, a vlastně masivní whitelistové propagaci a tak dále. Tyhle ty projekty, a já nevím, jestli jo, možná jsem se v něm splet a možná zrovna ten bude úspěšný, kdo ví, ale celkově nevěřím tomu, ale celkově tyhle ty projekty tyhle ty projekty, které tady můžete vidět na tom Instagramu, tak 99% z nich tady za rok nebude a rozhodně nesplní ty plány, o kterých mluvějí, protože dostali peníze předem. Pokud je to anonymní tým, který dostal peníze předem, tak i pokud to neudělal jako podvod ten projekt, tak, tak vlastně není motivovaný to posouvat dál, možná narazí na nějaký překážky a tak dále a kdykoliv vlastně můžou odejít a říct, hele, ten projekt se nepoved kvůli tomuhle a kvůli tomuhle a kvůli tam tomu. A vlastně si odešli No, když s fakt hodně penězi. Spočítejte si to, spočítejte si, jaký je to vlastně biznis, když je to 8 8888 kusů, který každý prodají za 0,2 ETH. Jo, to znamená, já neříkám, že nemůže být vlastně legitimní a úspěšný projekt, a s dlouhodobou vizí, kterou opravdu bude realizovat a s kvalitním týmem, který má na Discordu 200 tisíc členů a který bude prodávat NFT za 0,2 až 0,3 éteru a používá whitelistovou strategii. Určitě existují, ale mezi nima je spoustu projektů, který vypadají hezky, mají vyladěný web, mají 3D avatary, ale to je tak všechno. A jakmile skončí tenhle bull, run, bull run, tak na těch jejich discordech to začne být velmi, velmi ošklivý. A mimochodem o tom, o, o tom píše i Tady jeden z NFT influencerů a, a já s ním naprosto souhlasím, že aktuální prostě nahánění whitelistů a hype kolem těch projektů nejsou udržitelný a není to zdravý a že ty obří komunity v momentě, kdy odezní bull market, tak prostě to tam nebude hezký na těch discordech. Uh, a taková je realita, fakt na to pozor, fakt na to pozor, pozor na to, co kupujete a i když děláte rychlej flip, doporučuji to dělat u projektů, který, u kterých věříte, že mají dlouhodobou budoucnost a nenechte se zmát s těm líbivými obrázky, tým, kvalitní tým, kvalitní komunita pokud to neroste na nějakém jako brutálním marketingu na Instagramu, ale pokud to roste zevnitř ten projekt, pokud, pokud naskočili NFT influenceri, pokud, pokud je tam kvalitní tým, kvalitní komunita, vstupují zajímaví lidi do toho, není tam tenhle ten marketing tohohle typu, nebo on tam může být jako doplněk, ale tak to bude mnohem mnohem silnější projekt, který bude růst stabilně a dlouhodobě. Tohle uh, jsou šílen hype kolem toho Instagramu. Uh, to jsem tady chtěl v tomhle týdenním schrnutí uh, podotknout a říct: mimochodem, za kolik myslíte, že se mintovaly tyhle? A nebo tyhle? Za 0,08 éteru. Nebylo to 0,25 a tak dále. Uh, ale nezáleží jenom na ceně, například, například azuky začínalo holandskou aukcí a vyprodalo se na jednom éteru za kus, takže není to jenom o ceně, ale je to o tom opravdu přemýšlet, poradit se s lidmi, kteří mají zkušenosti na tom NFT trhu, a najít si svoji vlastní alfa group, skupinu, komunitu, kde jsou lidi, kteří s NFTčky obchodují, který NFTčkům rozumí a který vám o, můžou o, poradit. Pokud hledáte tu svoji Alpha Group, tak určitě vám můžu doporučit jít na futureland.io a přidat se na náš Discord, o, kde samozřejmě můžeme cokoliv probrat, buďme v kontaktu, bavme se o těch NFTčkách. Tady stačí kliknout přidat se na Discord, pokud chcete jít do uzavřené členské sekce. No, pořiďte si, tady je jeden NFT komiks a můžete za náma. A, tak, pojďme dál. Co se stalo dalšího? Jaká další věc se stala a, na OpenSea? Je tu ještě jedna velká událost. Board Ape Yacht Club. Floor price přes 100 éterů. Překročili jsme hranici 100 éterů u Uh, number One NFT. Bord Ape Jacht Club. Uh, a když se kouknete na tu aktivitu board Ape Jacht Club za celý období, dejme tam all time, tak vidíte poměrně plynulý nárůst, kdy to jde výš a výš a výš. A myslím si, že zdaleka nejsme u konce. Uh, krásně to značí prostě růst NFT trhu jako takovýho uh, za poslední rok. No, mimochodem, opravdu jste mohli naskočit za velmi malou cenu, tuším 0,06 éteru v květnu a ještě, ještě tady všude to šlo za nízké ceny. A průměrná cena tady v červenci byla 8 éterů. Zkusíme najít, jestli se nám to podaří. 0,8 3. května. Uh, takže to je zkrátka příběh úspěchu Board Ape Yacht Club. Uh, co se stalo s Board Ape Yacht Club ještě? Jedna věc ze včerejška Justin Bieber koupil a, uh, profilovku Board Ape Yacht Club a přidal se k dalším celebritám, který už Board Ape Yacht Club vlastní. Uh, koupil jí za 500 éterů, čímž za úplně obyčejnou opičku přeplatil, ale asi se mu líbila, tak ji koupil A za zhruba pětinásobek odhadovan tržní ceny, protože ji prostě chtěl. A tohle to je, co se bude dít s těma prémiovými NFTčkama do budoucna. Prostě pokud se někomu zalíbí to konkrétní, který vlastníte, možná si ho od vás koupí i za 500 éterů. A samozřejmě, trošku v úvozovkách to berte. A tak, to je aktuální dění Já se kouknu, co jsem tu ještě pro vás připravil. Jasně, dneska to bylo pozor na 3D projekty a zároveň zpráva, hele, azijský projekty, a, s, jeho korejský projekty, prostě frčej. A poslední věc dneska, OpenSea, připravuje integraci Solany a NFTček na Solaně. A proslýchá se to, myslím, že není oficiální zpráva od OpenSea, ale proslýchá se to a na OpenSea můžeme vidět, na OpenSea můžeme vidět, že jeden náznak toho, že to fakt tak bude a to přibylo nám tu. Přibylo nám tu u každého NFTčka na jakém je to blockchainu. To znamená, u každého NFTčka nám naskočilo, že blockchain je Ethereum, tenhle ten malý symbol Etherea. A když se koukneme na nějaké jiné NFT, třeba na Azuky, můžete vidět, že je to tu. A je to tu všude. Takže možná, že právě to je náznak toho, že opravdu solana NFT přijdou na OpenSea. Takže tohleto je ještě jedna novinka a mám pro vás tip, tip na příští týden, co se bude mintovat, jeden tip vám řeknu dneska ve videu, ještě předtím vás zase pozvu k tomu, že knižka, kterou píšu, bude fakt hustá, moc se na to těším, čím víc jsem v tom procesu psaní, tím více na ní těším, tím věřím, že lepší bude, najdete ji na -přichází CZ přihlašte se tady, dozvíte se o ní jako první a dozvíte se i o dalších zajímavých věcech ze světa metaverzové NFT. A můj tip na závěr, můj tip na závěr jsou Cool Cats, což jak možná víte, je jeden stop, stop NFT projektů, je to opravdu blue chip projekt, je to projekt, který se zřadí k těm nejpopulárnějším je tady připraven s náma být dlouhodobě. Zatímco někdy na přelomu srpna, září, stál jeden éter, teď stojí patnáct éterů, taky dlouhodobě roste a vstupují do něj známí osobnosti. Takže to jsou kůlkec cool a kůlkec. Cool budou zveřejňovat příští týden, budou mintovat svoji druhou doplňující sérii. Stejně jako uh, stejně jako Board Apes mají Mutant Apes a CryptoPunks mají Me Bits, tak Cool Cats chystají druhou sérii, ta druhá série bude Cool Pets. Budou to takovýhle malí mazlíčci. Uh, cool Pets, tak, kde ještě máme na fotkách? Tady jsou cool pads, takže sledujte to. Bude se to dít v pondělí, v pondělí se bude dít mint, uh, je na whitelist, na whitelistu pravděpodobně nejste, ale sledujte sekundární market, sledujte OpenSea a možná bude dávat smysl v nějaký dobrý moment naskočit, protože opravdu je to NFTčko od jeden stop značek. Na NFT trhu a v Metaverzu. A to už je ode mě opravdu všechno. Prosím, dejte mi like tomuhle videu, ať vidím, že to dává smysl, a ať se zobrazuje dalším lidem. Zároveň přihlaste se odběr, pokud neodbíráte můj YouTube kanál, přidejte se na náš Discord. Přihlašte se, abyste se dozvěděli o knize včas, odkazy jsou v popisku a kdyby vás cokoliv zajímalo, nechte mi tu komentář a nebo se připojte na Discord, kde si o tom můžeme pokecat. Mějte se skvěle a ahoj, uvidíme se zase u dalších videí příští týden.